Dobrý den, dneska tady máme dost pestrou paletu příspěvků. Pokud jde o mě, tak bych rád v následujících minutách vám něco řekl o všímavosti v humanistický, dynamický a integrativní psychoterapii. Pojďme si na začátek připomenout, že v dnešní době existuje celá spousta psychoterapeutických přístupů. Většinou se uvádí něco mezi 500 a 600 těch přístupů a oni se dají rozdělit v zásadě do 3 takových hlavních proudů. Mluví se o humanisticky zaměřených psychoterapiích, o psychodynamicky zaměřených a kognitivně behaviorálních. Je zřejmé, že všímavost bývá spojována především s tou KBT tradicí, ale položme si pro dnešek, pro v tuhle chvíli i tu otázku, jestli všímavost najdeme i v nějakých dalších přístupech. Jak samotný název, že jo, příspěvku napověděl, tak samozřejmě ano, to asi je zřejmé. A možná se nad tím pojďme zamyslet, že všímavost z mého pohledu je něco, co patří k psychologii a psychoterapii asi stejně jako kuchař má vařečku nebo zedník má zednickou říci, tak psychoterapeut potřebuje všímavost a to platí už od samotného počátku toho oboru. Už Freud samozřejmě si všímal. Všímal si jak toho, co on sám prožívá, když poslouchá pacienta, tak si samozřejmě všímal toho, co se děje v pacientovi. Dá se doložit, že v jeho díle, on tomu říkal frei schwebende Aufmerksamkeit, to znamená volně se vznášející pozornost a instruoval svoje žáky k tomu, aby si vlastně všímali i toho, co se děje v nich, i toho, co se děje v pacientech. Takže už od Freuda samozřejmě s tou všímavostí se setkáváme, i když on ji říkal nějakým jiným termínem. Nemluvím samozřejmě o meditaci všímavosti, která je prostředkem k rozvíjení všímavosti, ale mluvím o všímavosti jako takové, o schopnosti reflektovat to, co se děje okamžik za okamžikem v našem prožívání. Mám tady pár dalších obrázků, který možná stojí za zmínku. Fritz Perls, který je jedním z takových otců zakladatelů toho gestalt přístupu, byl inspirován zenovým buddhismem. Erich Fromm, další známé jméno, zase byl v kontaktu s buddhistickým mnichem německého původu, se ctihodným Jána Ponikou a v jeho díle se to odráželo. Samozřejmě všímavost on dobře znal a nějakým způsobem ji vnášel do své práce. A jsou tu další jména, jako je třeba Carl Rogers, který o něm teda nevím, jestli se setkal někdy třeba s buddhovou naukou nebo s všímavostí přímo, ale každopádně takový ten důraz na to, co se děje v přítomnosti a taky na to, čemu on říkal bezpodmínečné sebepřijetí, to je něco, co nemá k všímavosti daleko. My se také v té všímavosti učíme nejenom zaznamenávat to, co probíhá, ale zaznamenávat to s nějakým specifickým postojem, s postojem akceptujícím, který přijímá ty věci, které se v nás odehrávají tak, jak jsou, jakoby laskavě, s pochopením. A to je něco, co u těchto autorů samozřejmě najdeme. Všímavost jako taková, tak jak ji známe dneska spojenou s meditací, nicméně vstoupila na západ v masivnější formě, jakoby hromadně, někdy řekněme v těch 70. letech, v takové té hippie éře, kdy vlastně začaly probíhat, ať už ve Spojených státech, v Evropě, v Austrálii, první meditační retreaty mindfulness. Jo? Vlastně už někdy v roce 82, to už byl teda začátek 80. let, Jack Kornfield a Joseph Goldstein pořádali 3měsíční mindfulness retreaty v Americe. Takže to byla doba, která vlastně, to bylo první takový velký vzedmutí zájmu o mindfulness na západě. A samozřejmě tyhle retreaty, které se začaly pořádat na mnoha místech, přitahovaly od samého začátku pozornost psychologů, takže desítky, stovky psychologů postupně se seznamovaly s všímavostí už v těch 70. 80. letech. A samozřejmě tím pádem pronikali do všímavosti, pronikali taky do celé té buddhistické psychologie, která
byla tehdy vlastně předávaná spolu s všímavostí jako nějaký jako praxe i zároveň teorie. No a oni samozřejmě o tom psali, publikovali a aplikovali to ve své praxi, tak jak pracovali s klienty. Já jsem tady uvedl pár obrázků, pár jmén. Tihle lidi, doufám, že je znáte. Znáte je? Jsou to pro vás známý jména? Jo, přikivujou, tak to jsem rád. To jsem rád, že tyhle lidi nezapadly, protože v jejich pracech, který vychází už od těch 70. let, se můžeme seznámit s všímavostí ve velké hloubce, jo, která je trošku v kontrastu s takovou tou mindfulness vlnou, kde se to bere trošku jako po povrchu, tak tadyhle v dílech těchto autorů, který tady vidíte, poznáte mindfulness velmi dohloubky, velmi sofistikovaně a zároveň je to psáno pro západěny, je to psáno formou, která je pro nás srozumitelná a můžeme ji vztáhnout ke každodennímu životu. Takže to byla taková generace těch 70. a začátku 80. let. A samozřejmě najdeme i řadu autorů, kteří vysloveně vyvinuli nějaký přístupy terapeutický, který vlastně tu všímavost využívali. Já jsem tady zase uvedl nějakou sérii několika málo autorů, ale našli bychom jich mnohem víc. Možná stojí za zmínku Mirko Frýba, český rodák, který tady vlastně vyučoval integrativní mindfulness-based psychoterapii od 90. let. Jo, od těch 90. let v České republice proběhlo asi 6 tříletých výcviků v oblasti mindfulness, takže to byl jeden z pionýrů dávno předtím, než přišla tahle ta současná vlna. A samozřejmě i v Čechách byl třeba Mark Epstein před několika lety a vycházejí tady jeho knížky. Takže to jsou představitelé, kteří patří do té humanistické nebo integrativní tradice, operují s všímavostí vlastně a je jich spousta. Položme si teď nicméně otázku, co mají vlastně tyhle ty přístupy společného, protože na rozdíl od těch současných MBSR, MBCT a dalších, tohle jsou takový jako jednotlivci, různý ostrůvky, který publikují nebo školejí nějaký omezený množství kolegů v těch svých přístupech. Co mají tyhle přístupy společného? Na rozdíl od těch současných programů, často 8-týdenních, velmi strukturovaných, který vlastně někteří ani nejsou určený pro terapii, ale pro nějaký seberozvoj, pro normální zdraví jedince, tak tady to jsou často přístupy, které jsou vlastně blízký té klasické psychoterapii. To znamená, že pracují s klientem individuálně, pracují s ním dlouhodobě, zpravidla jsou to roky řádově, jo, že ten člověk dochází. A všímavost, to je taky významný, se nerozvíjí v těchto přístupech prostřednictvím meditace, ale rozvíjí se vlastně v dialogu klienta a terapeuta, kdy ten terapeut, který má se všímavostí zkušenost, tak vlastně vede k klienta k tomu, aby si všímal teď a tady, co v něm probíhá. Takže vede k klienta k té všímavosti na téhle úrovni a taky samozřejmě rozvíjí ten postoj, který on sám zprostředkovává tím, že terapeut je akceptující, empatický, jo, a tím učí klienta, aby i on sám mohl akceptovat to, co prožívá. Takže to jsou nějaké základní společné prvky, které bychom asi našli v těch všech přístupech. A jo, já jsem tam ještě měl zmíněno, že na rozdíl od těch přístupů KBT, které jsou hodně spjatý s výzkumem a dneska jsou opravdu stovky a tisíce výzkumných studií kolem všímavosti, tak tady v té sféře je to zaměřeno více prakticky. Většina těch autorů psala spíše jako prakticky zaměřené knihy pro terapeuty, pro klienty, anebo vedla výcviky. Výzkumů je v té oblasti výrazně, výrazně méně než v té KBT tradici. Neznamená to ale, že ty přístupy nestojí za pozornost. A já tady právě chci udělat malou odbočku do té výzkumné sféry, protože se rozvíjí velmi zajímavým způsobem. Zatímco donedávna vlastně většina těch výzkumů, které se týkaly všímavosti, byla výzkumem efektu těch jednotlivých psychoterapeutických metod. Většinou se zkoumalo prostě efekt před a po, jo, v různých těch programech, na různých klinických populacích, v různých obměnách těch programů. To byl takový hlavní proud. To se v posledních letech mění a co se týče výzkumu všímavosti, tak ta pozornost výzkumníků se obrací takovým jakoby obecnějším otázkám,
že dneska už nás nezajímají jenom ty samotné přístupy, které pracují s všímavostí u klientů nebo u různých populací vězňů a manažerů a tak dále, ale zajímá nás, jak ta všímavost vlastně funguje, ten mechanismus té změny, a zároveň se dostává do oblasti výzkumu, do pozornosti výzkumníků i řada dalších elementů, které s tou všímavostí souvisí a které teda jaksi následují ten zájem o všímavost, jako je třeba soucit k sobě právě, který já vnímám jako neoddělitelnou součást všímavosti, ale jsou tu i další témata, jako je třeba neja, to je takový buddhistický termín, dneska se mluví o hypoegoických fenoménech, nepřipoutanost se objevuje a další aspekty původně spjaté s tou buddhistickou psychologií, které vlastně si nacházejí cestu do té akademické mainstreamové psychologie a stávají se předmětem výzkumu. Samozřejmě probíhá řada neurovědeckých studií, které sledují, co dělá všímavost na úrovni mozku, jo? Ať už je to funkční magnetická rezonance, další metody, které vlastně ukazují neuroplasticitu, různé změny. A všímavost je zkoumána jako obecná schopnost, stejně jako třeba paměť nebo pozornost. Jo? A sleduje se ten efekt, že ovlivňuje regulaci emocí, že ovlivňuje sebevývěru, že ovlivňuje odolnost a další faktory. Tady vidíme několik publikací, většina z posledních dvou let, jo, které dokládají tenhle ten trend v oblasti výzkumu, neurovědecká publikace a další, které jsou právě věnované soucitu a hypoegvinským fenoménům. Vidíte, že ty, jo, teď jsem to ztratil, Oxford handbook, jo, to, když je něco v Oxfordu, tak můžeme očekávat, stejně jako to bylo s všímavostí, že když počkáte tak 10-15 let, tak se tady o tom bude hodně mluvit. Tyhle ty univerzity vždycky jsou jakoby trošku v čele těch trendů. Tady jsem uvedl pár výzkumníků, kdyby to někoho zajímalo, doporučuji, dejte si je na ResearchGate, to je takový Facebook pro vědce, do přátel, nebo se s nima propojíte, zjistíte, co se děje úplně up to date v oblasti výzkumu všímavosti. No a teď to pojďme propojit. Máme tady nějaké trendy v tom výzkumu. Mluvil jsem předtím o všímavosti v integrativních přístupech. Když se podíváme do budoucna, co se dá očekávat? Dá se očekávat, že vlastně prostřednictvím těch současných výzkumů bude víc a víc jasné psychologům, jak ta všímavost funguje, jak se podílí na duševním zdraví, jak se nedostatek všímavosti naopak podílí na vzniku různých patologií. No a protože mě trošku tlačí čas, tak to zkusím říct co nejstručněji, takže se dá zkrátka předpokládat, že všímavost by se mohla stát jednak součástí jakoby obecné psychologie a mohla by vlastně vést k větší a větší integraci těch jednotlivých přístupů, protože si najednou začnou rozumět. Ta všímavost velmi pravděpodobně je vlastně univerzálním faktorem, který se podílí na duševním zdraví a podílí se na psychoterapeutické změně v tom procesu. Jakmile tohle bude jasné, tak si vlastně ty jednotlivé přístupy, které doposud jsou přeci jenom trošku roztříštěné, pravděpodobně začnou více a více rozumět. Tak čas mě tlačí, takže asi se budu chýlit k závěru. Já musím říct, že tahle ta oblast výzkumná a psychoterapeutická mě osobně velmi fascinuje, ty trendy sleduju velmi bedlivě a velmi se těším na to, co všechno jako se tady rýsuje. A rád bych teda skončil takovou výzvou, protože v posledních letech jsem taky začal aktivně výzkumy vlastně koordinovat. V České republice jsem obklopen teďka celým týmem kolegů, který se zabýváme právě zkoumáním soucitu se sebou v tom kontextu, jak jsem naznačil. A chci, protože je tady spousta mladých lidí, tak chci vás pozvat, pokud někdo zvažujete třeba disertační práci nebo se chystáte psát diplomku, zajímá vás tahle oblast, spojte se s námi, velmi rádi se s váma propojíme, pozdílíme naše know-how, domluvíme si, jak by ty naše výzkumy do sebe mohly navzájem zapadat. Tak touhle výzvou jsem chtěl tohle svoje povídání zakončit. Budu se těšit na spolupráci a nějaké další informace najdete třeba na mým YouTube kanále a nebo na mých webových stránkách jan-benda.com. Děkuji vám za pozornost.